Tak Václave, jak bys nám to zhodnotil dneska? No tak začali jsme dobře, už v druhé minutě jsme dali góla. Pak bohužel po chybě soupeř rychle vyrovnal. No, pak bych řekl teda, že ta hra byla vyrovnaná, ale my jsme byli produktivní, jo, na rozdíl od Lubny. Kdy oni měli šance, neproměnili, my jsme šance proměňovali, takže jsme si vypracovali rozhodující náskok před poločasem. Druhý poločas jsme hráli už takovou údržbu, by se dalo říct. Jo. Lubna tlačila, měla další šance, my jsme spoléhali na breaky. Nakonec teda jeden break jsme proměnili, když to góla jsme už nedostali, no, žádný. Takže asi takhle bych se shrnul. Díky, gratulace. A co nám k tomu poví trenér hostujícího celku? Tak určitě dnešní výkon bych hodnotil ze dvou rovin, ve dvou rovinách. První rovina je, že kluci dneska hráli úplně něco jiného, než co jsme zvyklí poslední dobou hrát. Byli trošku preklí, nekoncentrovaní, proměňování šancí naprosto tragický. Kdybychom poměnili jenom 50% šancí, tak jsme měli po poločasu výsledek 3-3 nebo 4-4, ne 4-1. A ta druhá rovina je, že nám chyběly tři klíčoví hráči. To znamená, jak na pozici stopera, jednoho obránce, tak útočníka. A bohužel teda se to projevilo víc, než jsem čekal. Takže tomu bohužel odpovídal i ten výkon, že zaskakovali na pozicích jiní hráči, kteří se nedokázali adaptovat a dělali chyby. A z toho vyplývali i góly, které jsme dostali. Takže tak bych to asi zhruba vyhodnotil stručně a